Sokolské obce čeká v letošním roce pravidelný sled a protože i městská část Praha 8 je se sokolskou tradicí pevně spojená, uspořádala proto pro vyznavače tohoto vlasteneckého a tělovýchovného spolku bohatý program. Vše odstartovalo položením kytice a věnců u sochy dlouholetého starosty Sokola i starosty hlavního města Prahy Jana Podlipného. A velice se zasloužil o to, že Libeň se stala součástí na začátku 20. století součástí hlavního města Prahy, takže je to vlastně logické spojení sokolů, jejich tradice, jejich sletu letošního s uctěním památky pana starosty Podlipného. Součástí programu je i výstava s názvem Sokolové společně aneb světem sletů, kterou si může veřejnost zdarma prohlédnout přímo v budově radnice městské části Praha 8. Jedná se o připomínku té sokolské tradice právě v Praze 8, kde se nacisté dopustili velkých zvěrstev, tak jejich oběťmi byly i stateční členové sokolské obce. Takže i o tom je vlastně ten dnešní den a ta výstava a kulturní program. Výstava potrvá do konce února. Ale samozřejmě akce Sokola potom budou završeny tím i všech sokolským sletem. Jsou tam i historie sletů, to znamená, když slety začaly. A potom je tam fotky ze současnosti a myslím, že každý, kdo v Sokole něco dělá, tak by se tam měl na těch fotkách najít a měl by vidět, kde cvičil. My s obcí Sokolskou spolupracujeme už dlouhá léta. Výstavy jsme tady měli už několikery a dnešní výstava je vlastně taková retrospektivní fotografická výstava vlastně na sokolské slety od paní Marie Brunerové fotografie, která zachytává to aktuální dění, tu emoci toho sletu v akci, takže jsou to hlavně cvičenci a má to takovou zajímavou energii právě těch sletů, takže je to výstava, která přiblíží veřejnosti tu konkrétní akci, kterou znají z vyprávění nebo když jsou aktivními sokoly dneska, tak samozřejmě i na ty slety zajdou, ale už to není tak častá záležitost samozřejmě. Ten bude v Praze probíhat od 30. června do 5. července a půjde o celorepublikový sletový týden. Pozváni budou i sokolové ze zahraničí. Přípravy pod vedením starostky České obce sokolské Hany Moučkové trvaly 6 let. Na slavistickém fotbalovém stadionu se očekává účast až 20 000 cvičenců a více jak 50 000 diváků ze všech koutů Česka i ze zahraničí. Jde tak o mimořádný sokolský svátek. Ondřej Švec, Televize Praha.